Takže čau lidi, vítám vás u videa ze hry Minecraft a jdeme na to. Takže, jak vidíte, tak jsme na Game Teamu a jdeme si zahrát Skywars. Tak se vrhneme a jdeme do hry. Jako střelili by se nám hodně. Když jsme byli malinko lepší než kořenou výbavu asi. Kohoty. Jídlo, to všechno. A radši všechno. Teď se zabírám místo. Ty. No. Stává se. Hezký. Kde je druh? A tady je druh. Proč já se tam dole? Asi druhá česká tam není. Je. Není. Asi ne. Zatím se já se zabiju. No, nedoskočil. Kdyby tam nebylo to liště, tak asi bych doskočil. Ale tady ne. Tak jdeme do hry. Strán. Malý lak. Mám aspoň jeden. Všecko berem. Všecko, co se do nás vleze. Tak. No, tak a tak. Ten TNT. Nastavím se. Bom. Máme dřevo. Máme moc. Máme bloky. Máme moc. Máme dia. Nenatěžené. Takže nic. A někdo tady byla čestka. Bada. Nechci. Hajzl. Pavír. Hrozný člověk. Nenechá mě ani přežít. Ale vánoční. Rychle pobrat. Trošku se to shromaždilo. To. A všechno pobrat. A mám tady to. A koulovačku. Jdeme do nich. Bada. Ne. Hezky.
Nikdo? Osno. Kde jen? Sousy. Já jsem tady jen zjevný. Takto. Ho nenajdu. Jak by mohl být? Se tam. Hledá se do toho. Co je tam? Tam to bude podívat. A prozradil se. Bada, a čakuji. Tak jsme vyhráli. Vyhráli jsme 5 tokenů. Koupíme si něco. Budeme šetřit. Rychle pober všecko a jdeme. Někdo se chce port. A mně se to no. Neváguj se. Hlavně se nalaguj. Jo. Nikdo nemá rád lagy. Možná někdo třeba miluje. Ale já... ne. Já nemám rád. Jsou hrozný. No. Takže děláme si rychle cestičku. Ne. No. Jdeme. Ne. Nenávidím tě. Kdo mě zabil? Já si dám pozor. No když jeho jméno si nezapamatuju. Ale možná to vyhrajeme. Takže truhla je v stromě? Ne, stromě neflu. Ledna. Takže rychle pobereme věci a padá. Takže tak. Trošku vypadá, bych měl shift. Ale já ho držím. No jo. Je to podivné. Ale jde to. Ale jablko. Vezmeme. No, ale hlavně jsme měli, tak nevadí. Si hlavně vemu ten meč. No tak. Než to ten meč, tak je po vás. No jo. Počkej, to ten, co mě zabil. Asi jo. Radši si na něho dám majzlo. Bada. No tak jo, dáme si na něho majzlo.
Bada. No. To si poznám, byl VIP. A já si dám bacha. Šetříme. Seklo se to. To je dobrý. Tak to je dobrý. Dáme z toho dřeva. A akorát se tohle zase... Diameč a k tomu ještě lektvar zranění. Ublížení. Já nevím. To je jedno. Prostě byl nepřemožitelný. Možná se ho dal pořádit. Ale já ho neporazil, protože na mě skočil. Aspoň tam je můj hrob. Umírat můžeš 1000krát. Co to? Tady je to. Aha. Vrhací jad mám. Ten se použije. Když budeme opatrní, nic se nám nestane. Ale on. Ten. Hele, ta mapa, kde mě mám sestřelili. Ani se už dám bacha. A, no, jsem spadl. To by nebylo moc dobrý. To není takhle. Bylo by to lepší. No, takhle. Tak. Blok a jsme nož. Zabil. No tak nic. Byl na mě luk a diamantový meč. Já jsem skákal a měl diameč. Skákání moc nepomáhá. Bada bins. Jo. Hra není život. Možná. Hledajme diamant. Ale já zablesnu. No, aspoň máme jeden token a zaumření.
jo, lidi, tohle bylo pro tenhle ten díl všecko a jestli se vám líbilo, tak dejte like a jestli se vám nelíbil, což bych nebyla rád, tak dejte dislike a jestli mě ještě neodebíráte a chcete, tak mě odebírejte, abyste viděli moje nové videa, tak já se s vámi loučím. Čau!